21. století. Dobrý večer všem posluchačům Rádia Aplaus. Začínáme nový díl, další díl pořadu 21, který vzniká ve spolupráci s časopisem 21. století a vždy se věnuje jeho tématu měsíce. Od mikrofonu vás zdraví Ilona Včalová a dnes se zaměříme na takové velmi závažné téma, na nemoce, na neurodegenerativní choroby. Ale abych nepředbíhala, tak já bych teď ráda přivítala ve studiu dva hosty. Naším čestným, vzácným hostem, odborným hostem je doktor profesor Jan Roth z neurologické kliniky první lékařské fakulty Univerzity Karlovy a Všeobecné fakultní nemocnice. Dobrý večer, pane profesore. Dobrý večer a děkuji za pozvání. Tak a zároveň bych chtěla i přes Skype, čili distančně, přivítat pana redaktora Pavla Polcara, redaktora časopisu 21. století. Pane redaktore, vítám vás ve vysílání. Dobrý večer. Takže dobrý večer i vám všem posluchačům. Takže pojďme se pustit do toho dnešního vysílání. Ještě než předám slovo a než se začnu ptát, než budu pokládat odborné otázky panu profesoru Rothovi, tak se obrátím na pana redaktora. Pane Polcare, představte nám to nové číslo časopisu 21. století. Vyšlo 18., je to tak, pondělí? Je to 18. tak 18. května. A takže co je takové zajímavé, co jsou takové ty, co byste nazval tahákem toho nového vydání, na co byste pozval čtenáře a kvůli čemu by si čtenáři měli koupit zrovna váš časopis? Tak já se domnívám, že určitě celý náš časopis stojí za přečtení, ale kdybych měl vybrat nějaké články, které jakoby vybočují nad ostatními, tak určitě bych tentokrát zmínil v červnovém čísle článek od kolegy Jana Martince o včelách medonosných, potom například od kolegyně Dagmar Garciové příběh rakety Ariane, nebo se můžou čtenáři zaměřit na již tradiční rozhovor našeho pana šéfredaktora Jana Zelenky, tentokrát je s předním českým genetikem a biochemikem profesorem Václavem Pačesem. A rozhodně by se taky nemělo zapomenout na speciál, který je tentokrát věnovaný vatikánskému fenoménu 100 let od narození Jana Pavla II. Tak a mě by zajímalo, protože my se dnes zaměříme na medicínu, na choroby. A několik článků v časopise je zaměřených. Můžete trochu přiblížit? My se snažíme medicínu zařazovat do časopisu každý měsíc. Tentokrát tak, to je spíš, jak by se chce zdraví. A hned jsem ho otevřela na 9. stránce a ten článek přináší velmi pozitivní zprávu lidem, kteří jsou nemocní HIV. Zpráva o tom, že se vyléčil už druhý pacient, takže to dává pacientům s touto chorobou velkou naději. Tak jsem zalistovala, ještě tady mám založený jeden článek, a pacienti s roztroušenou sklerózou v době koronaviru, ale to je spíš o tom, že by neměli zanedbávat pohyb a o tom se také budeme bavit, protože ten pohyb je velmi důležitý i u těch neurodegenerativních chorob. A ještě tady jsem našla, hledala jsem za vás, jak opiátová epidemie zužuje Spojené státy, tak to se týká zdraví. Ještě něco, co byste chtěl přidat? Já si myslím, že jste řekla prakticky všechno. Dobře, takže pojďme se soustředit na to téma neurodegenerativní choroby. Můžu se zeptat, co vás k tomuto tématu inspirovalo? Já jsem volil toto téma z důvodu, že jedna má sestra trpí vlznovou chorobou a tak mě to inspirovalo k tomu zaměřit se přímo na tyto neurodegenerativní nemoci více a přiblížit je našim čtenářům, aby se o nich dozvěděli nějaké důležité informace.
Takže my se určitě budeme ptát na nejrůznější informace, které se právě těchto takových destruktivních chorob, které přicházejí bez pozvání, překvapí a ochromí nejenom pacienta, ale bohužel i celou rodinu. Tak my se na ně budeme soustředit a už za chvíli dám příležitost našemu hostu, panu profesoru Janu Rotovi. Jedna dvacátá. 21. století. Já bych se vás, pane redaktore, chtěla zeptat, které ty choroby jste vyjmenoval, jste vybral do toho článku? Tak já jsem vybral 8 neurodegenerativních chorob. Jmenovitě jsem se zaměřil na Huntingtonovu chorobu, Wilsonovu chorobu, Friedreichovu ataxii, amyotrofickou laterální sklerózu, spinální svalovou atrofii, prionové choroby a samozřejmě tam nesmí chybět Alzheimerova choroba a Parkinsonova choroba. Tak, děkuji za ten výčet a já na pana profesora prozradím, že jeho specializací jsou projevy Huntingtonovy choroby a Parkinsonovy choroby. Pane profesore, co to znamená, když se vlastně soustředíte na tyto choroby? Je to, že ty ostatní zůstávají upozaděny, nebo já jsem četla vlastně i v tom článku, že tyto choroby dost často prolínají. Jak to vlastně probíhá? No, já bych především řekl, že to byl docela reprezentativní výčet pana redaktora, i když samozřejmě neurodegenerativních onemocnění je o něco víc, ale ty hlavní byly zmíněny. Neurodegenerativní choroby jsou vlastně jedna z největších hrozeb lidstva v budoucích letech. Minimálně se vyrovná problematice kardiovaskulárně a onkologické a bude přibývat. To znamená, to je téma, které je naprosto zásadní pro nejenom pro neurologii, ale pro všechny lékaře a pomáhající profese, kteří pracují a především s lidma staršího věku, protože to je jeden ze základních, kromě několika málo výjimek nemocí, je vlastně zvyšující se věk, vyšší a vyšší riziko vzniku nějaké neurodegenerativní choroby. Že určitě se všichni nějaké choroby dožijeme, asi tak se dá říct. Když nebudeme mít to štěstí a neusneme v klidu někdy v noci a ráno už se neprobudíme. Takže ten výčet by bylo možno rozšířit ještě o nějaké další, nebo toto jsou ty nejčastější? Nejčastější neurodegenerativní choroba je Alzheimerova nemoc. Alzheimerova nemoc, ta závislost na tom zvyšujícím věku je dramatická, protože kolem 60-65 to má řekněme od 1 do 3% populace, ale nad 80 let už to má 20-30, možná i o něco více procent populace, což je dramatický problém. A druhá nejčastější choroba neurodegenerativního rázu je Parkinsonova nemoc. Na světě je asi 8 až 10 milionů lidí trpících Parkinsonovou nemocí. Ty další onemocnění jsou relativně vzácnější a u Huntingtonovy nemoci bude zřejmě nemocných lidí v České republice mezi 1000 a 1500, ale to je autosomálně dominantně dědičná nemoc, to znamená, že ty potomci mají 50% riziko, že zdědili tu genetickou informaci, tu mutaci. A to znamená, že sice je 1000 až 1500 lidí nemocných, ale 3 až 4 násobek jsou lidi v riziku. Tak a to by znamenalo, že pokud se rozhodneme mít děti a nechceme, aby byli tímto nemocní, tak bychom se museli nechat geneticky testovat. Tohle je strašně důležitý etický téma, který tady nemůžeme rozebírat, si myslím, ale základní apel je nutné dát na to, že lékař není pán nad životem svých pacientů a
o tom, zda člověk v riziku té nemoci se rozhodne mít dítě nějakým způsobem, ať už přes různou genetickou preimplantační diagnostiku nebo jakkoliv. Pokud je dostatečně informován a je si vědomý důsledku svého rozhodnutí, je to jeho rozhodnutí a mě jako lékaři nepřísluší hodnotit. Rozumím. Ano, to jsou ty etické. To je u těch dědičných neurodegenerativních chorob strašný. No, ale nebudeme se tedy zabývat touto částí. Jak se vlastně projevují tyto choroby? Mm. Jsou všechny takové, že se plíživě objeví, nebo některé jsou tak, že najednou ze dne na den? Ne. Neurodegenerativní choroby jsou plynulé progresivní nemoci. Některá rychleji a některá tragicky do 5 let člověka zabije, některá pomalu, s kterou se dá žít 10, 15 i déle let, ale pochopitelně se snižující se kvalitou života nejen toho nemocného, ale celé rodiny. A neurodegenerativní choroby jsou v zásadě fatální. Kromě Parkinsonovy nemoci, kde s šťastnou shodou okolností, že určité příznaky jsou způsobeny výlučně nedostatkem jedné látky, kterou nějak umíme doplnit. Takže tam dokážeme dlouhodobě pomoct. U těch jiných ne, ale svítá na lepší časy u těch dědičných onemocnění, jak jste říkala, ta spinální muskulární atrofie a Huntingtonova nemoc. Možná jsme na začátku nového věku, ale je to jenom naděje, není to jistota. Takže ten výzkum, vývoj přidává nové technologie, nové možnosti a vlastně otevírá nové dveře k těm cestám. Jo, ale jsme na začátku. Jsme úplně na začátku. Bych se chtěla zeptat právě, jak se tyto choroby objevily? Mm-hmm. Kde je ten jejich mm-hmm. začátek? Jestli vůbec o tom víme, nebo jestli z historie třeba už se ví o těchto chorobách? Základ lidského života je položený v genetické informaci. Geny jsou kódy pro výrobu určitých bílkovin a ty bílkoviny potřebujeme v lidském těle třeba pro strukturu nebo pro funkci nebo paměťový funkce a tak dále, paměťové informace jako imunoglobulíny. A když je ta bílkovina nějakým způsobem poškozená, například mutací, ale například i ze zemního prostředí nějak, tak nemůže fungovat normálně a může dojít ke dvou věcem a to je, že ta bílkovina ztratí svoji funkci, anebo získá novou, většinou nepříznivou funkci. A to je princip neurodegenerativních chorob. Tyhle ty bílkoviny v mozku v určitých subpopulacích těch nervových buněk, tam začíná ten proces a to je u každý choroby jiný. U Parkinsonovy nemoci to je v bazálních ganglích, kde se objeví ten poruch a to je ty hybnosti. U Alzheimerovy nemoci jsou to jiné oblasti a tak dále. Jo, a to jsou prostě různý subpopulace na začátku nejvíc postižený, které dají charakter té nemoci, ale bohužel, jak člověk s tou nemocí stárne, tak ten mozek je zachvacován víc a víc, takže nakonec ten výsledek těch neurodegenerativních chorob znamená generalizované poškození jak hybných, tak intelektových funkcí. Je to prostě neuropsychiatrická dimenze tyhle ty choroby. Já v tom výčtu, který nám poskytl pan redaktor, tak třeba ta Wilsonova choroba, kterou pan redaktor zmínil, že měl v příbuzenstvu, tak ta se týká ukládání kovů. To znamená, že vlastně to prostředí, v kterém žijeme, třeba ta průmyslová revoluce... Takhle, průmyslová revoluce s některýma neurodegenerativníma chorobama souvisí zřejmě, ale u Wilsonovy nemoci je to trošičku jiný. To vlastně je až sekundárně degenerativní nemoc. To je vlastně metabolická nemoc. Problém s vylučováním mědi. Jo, ta měď se hromadí. Takže to není, že člověk obklopen nadměrným množstvím mění. Tam je mutace, to je autosomálně recesivně dědičná nemoc, to znamená 25% riziko, to znamená rodiče jsou přenašeči a u dítěte se sejdou ty dvě vlohy dohromady a udělají nemoc, ty dvě mutace. A to poškodí bílkovinu, která přenáší měď do žluči, zjednodušeně řečeno. To znamená, měď se hromadí
chodí v mozku a v játrech a v určitý oblasti očí. A ty lidi buď umřou na jaterní cirhózu nebo na závažné poškození mozku. A to je onemocnění mladších lidí. Tam naopak klesá riziko se zvyšujícím se věkem. 95% lidí onemocní před 40. rokem věku. Tak to říká pan profesor Jan Roth. Posloucháte 21. Rádia Applaus. Jedna dvacítka. 21. století. Profesor Jan Roth je hostem dnešního vysílání 21. na internetovém rádiu Applaus. A dnes jsme se zaměřili na neurodegenerativní choroby. Také pan profesor je z neurologické kliniky první lékařské fakulty Univerzity Karlovy, takže odborník na slovo vzatý. A já jsem se předchozím vstupu ptala, jaká je historie těchto neurodegenerativních chorob. Lze je vysledovat i někde, vystupovat někde v minulosti? Určitě. Já si myslím, že neurodegenerativní choroby jsou staré jak lidstvo samo, akorát, že prostě ve starověku a tak. Jedna chybí záznamy, jednak lidi umírali mnohem dřív a nedožili se jich tolik. Z historie my víme, že o Parkinsonově nemoci se pravděpodobně mluví už ve starých ajurvédských spisech indických. Víme mnoho historických osobností, ať už staršího období, nebo teď víme Jan Pavel II., že trpěl Parkinsonovou nemocí, no, Muhammad Ali. Ano, ano, dokonce umělci jako Salvatore Dalí. To nevím, Salvatore Dalí. Já jsem to našla na Wikipedii. Zajímavý, ten tak působil celý život. Boxer Muhammad Ali, no. Ano, ale i takový diktátoři jako generál Franco, Adolf Hitler. O Adolfu Hitlerovi se to neví s jistotou, že jestli měl tu Parkinsonovu nemoc, ale třeba Maurice Ravel trpěl nějakou formou demence a tak dále. A našla tak dále. Jsem, že i Ozzy Osbourne. Ten má Parkinsonovu nemoc. No, Parkinsonovu nemoc, o tom jsme mluvili. Ano, a co může být takovým spouštěčem? Já jsem se ptala po okolí, není to určitě reprezentativní vzorek, ale pojďme si poslechnout, co považují za takový jako spouštěcí moment moji kolegové a moji přátelé. Bylo by jednodušší vysvětlit neurodegenerativní choroby věkem, ale tak tomu není, protože hodně mladých lidí má třeba Alzheimera. Nevěřila bych tomu, že to je dano strávou, spíš přemýšlím, že by to bylo nějakou genetickou chybou nebo právě poruchou v tom těle, která možná se stala i změnou psychiky, možná nějakým stresem. Co jsem si ze svého života všimla u lidí, tak se vyskytuje napříč vzděláním a různýma sociálníma skupinama. Pokud by šla do hloubky, tak třeba nějaká prostě nevhodná chemie, hliníky, původně očkování. Fakt netuším. Stres nebo genetika? To je nevědecky, já si myslím, že tam musí být nějaká vrozená věc. Že k tomu musí mít ten člověk nějaký sklony, že to snad ani není spouštěč jako bacil nebo stres, že to musí být něco prostě už v tom člověku, genetika. Já si myslím, stres a alkohol. Ono se to neví, já nejsem vědec, ale třeba u mý maminky vím, že Alzheimer ji fakt spustil tátu v úraz. Opravdu ve zlomku dne se jí změnila úplně mentalita. Z ženský, která je rázná, se během hodiny, dvou hodiny, než z toho tátu někam převaleli, tak se stala dementní paní. Prostě jí hrábl z toho. A pak už se to jenom zhoršovalo. Tak to jsou takové úvahy. Říkala jsem, že to není reprezentativní vzorek, ale pane profesore, jaká je pravděpodobnost, že třeba zrovna já nebo vy onemocníme nějakou z těchto chorob neurodegenerativních?
Já jenom odbočím k tomu, co jsem slyšel. Tam byla celá řada dobrých jako myšlenek. Důležitý je, že zvyšující se věk není příčina těch nemocí, ale se zvyšujícím věkem to je rizikový faktor. A samozřejmě, že ty choroby mají nějaký, řekněme, neurobiologický podklad. Mluvili jsme o té dědičnosti, ale dědičnost totiž může být takzvaně polygenní. To není tak, že třeba se dědí v rodině ta nemoc v každý generaci jako Huntingtonova nemoc, ale je to ne, to jsem nemyslel, že to přeskakuje, ale že můžou být změny v mnoha genech, které za určitých okolností vyvolají tu nemoc. Ale a když jsou ty kombinace trochu jiný, tak ta nemoc třeba přijde dřív nebo později. A někdy je to, že v té polygenní dědičnosti nebo v nějaké jiné vloze to v člověku dříme. A když se odstne v nějakým, když se setká s nějakým spouštěčem, to znamená třeba ten úraz nebo ta infekce nebo něco cokoliv, tak to může vlastně jakoby, my tomu říkáme triggerovat, pustit, ale to není příčina. To je jenom spouštěč. Ta nemoc by přišla tak, jako tak. Ano, ale ty neurodegenerace nezačínají zmačknutím tlačítka, ty se skutečně vyvíjejí pomalu, ale můžou se někdy něčím dekompenzovat, třeba tím úrazem. Tak mě by zajímalo, pokud ten stres, je ten stres, takhle jako jsme v tom posledním případě slyšeli, že ten stres může být natolik silný, tak dělal se nějaký výzkum, třeba jestli ti, co přežili války, tak jestli... Mm-hmm. Holokaust se, třeba. Holokaust, ano, jsou studie. Tábory, jsou. Tak jestli u nich se tyto neurodegenerativní choroby vyskytly častěji, než u jiného jako populace? To je strašně zajímavá otázka a týká se každý nemoci jinak a zvlášť, ale víte, aby jsme mohli studovat stres, tak bychom museli studovat dvě populace. Jeden vzorek, druhý vzorek. Jo, ano, a to je teda v tomto stresovém životě dost těžké najít nestresovanou populaci. Takže spíš je snazší třeba zkoumat toxicitu prostředí. Jo. Nebo... To bylo vlastně u Parkinsonovy u Parkinsonovy nemoci to byl velký objev, že třeba některé herbicidy, pesticidy mohou přispět zřejmě u určitých lidí k tomu, že vznikne Parkinsonova nemoc, anebo ta dřímající nemoc se tím jakoby odpálí. Tak, to my ještě nevíme. Tak se bavit třeba o tom problematickém Roundupu, že jo, který... To co myslíte ty... slovem Roundup? Teď nevím. Toto je chemikálie, která se používá na vymícení, likvidaci plevele. Například, a používají velmi široce. Ano. A měla být zakázána v České republice. A jo, já už vím, co myslíte. Ono se to u nás nazývá ještě jiným názvem. Já vím. To je jedno. Takových látek je spousta. Látek, dobře. Ano, takže té toxicity, té chemie máme kolem sebe nadmíru. A někteří z nás jsou na tu toxicitu více citliví. Mají nějakou divnou kombinaci třeba těch genů, která znemožní detoxikovat ten toxín. Náš organismus si s většinou toxínů, pokud nejsou nějak strašně koncentrovaný, dokáže různýma mechanismama biochemickýma poradit. Ale někteří lidi to třeba tolik v uvozovkách neumějí, protože nemají tu vlohu a ty onemocnějí. Tak může za to taky i třeba špatná strava, protože pak by třeba, nebo zkoumá se také, jestli se některé nemoci vyskytují více třeba na různých kontinentech, v různých klimatických pásmech, ve městě, na venkově a podobně. Ano. To je asi dost složité, protože vlastně můžete zkoumat jedno, třeba jednu potravinu, jestli se jí někde a jak, protože těch vazeb jsou, je strašně ano, moc. Tyhle studie jsou složitý a interpretace ještě složitější. K tomu šíření. Když je nějaká dědičná nemoc, třeba typicky ta Huntingtonova nemoc, my známe člověka, který ji přinesl jak v raných vystěhovaleckých dobách z Evropy do Ameriky, tak my známe jméno toho člověka, který měl takzvanou founder mutation, který tam onemocněl, měl ty děti a to jsou, Huntingtonova nemoc v Americe jsou vlastně potomci
těch dvou rodin, plus pak přišla ještě jedna ze San Franciska, jako zase z druhé strany. Takže tam je to jako vystupovatelný. U toho jídla, u těch různých zvyků, u množství traumat, třeba u boxerů a tak, tam je to samozřejmě složitější. My říkáme, že žádný způsob stravy a tak dále nesouvisí s Parkinsonovou nemocí, ale třeba úrazy hlavy opakované ano. Jo. A jsou látky, které můžou některé nemoci prostě spustit, a u některých nemocí to nevíme. My u amyotrofické laterální sklerózy, tam je jenom asi 10% pacientů s určitou dědičnou složkou, tam tápem, beznadějně tápem. A s tím souvisí to, že nemáme léčbu. Tak pojďme na chviličku přerušit, vrátíme se k tomuto tématu, budeme pokračovat 21. Pokud, vážení posluchači, máte nějaké připomínky a rádi byste se i zeptali, napište nám na internetu na e-mailovou adresu studio@radioaplaus.com. Posloucháte internetové rádio Aplaus. XXI. Posloucháte 21. pořad internetového rádia Aplaus. Mým hostem ve studiu je pan profesor Jan Roth z neurologické kliniky, ale mým hostem je i redaktor Pavel Polcar. A já jsem se pana redaktora ptala, nebo chtěla se mu dát příležitost. Pane redaktore, máte na pana profesora nějaké otázky k tomuto tématu? Vy jste už předtím zmínil, že někdo v rodině měl problém s Wilsonovou chorobou. Máte nějaké povědomí nebo otázky k jiným chorobám nebo k některým konkrétním? No, měl bych otázku přímo na Wilsonovu chorobu. Já vím, že pan profesor se jí přímo nevěnuje, ale mě by zajímalo, protože já nejsem se sestrou natolik kontaktů, ona podstoupila transplantaci jater a mě by zajímalo, jestli vlastně ta nemoc přežívá v tom těle i po tom, co jsou ty játra toho nemocného nahrazena. Jo, to je dobrá otázka. Já se nezabývám do hloubky Wilsonovou nemocí, ale samozřejmě ty pacienty znám a mám. Ale u nás se tím speciálně zabývá kolega Petr Dušek, který je velmi, velmi schopný mladší výzkumník a lékař. Velmi, velmi dobrý. Už v mezinárodním měřítku. A transplantace jater je vlastně příčinná léčba. To znamená, že tam ty procesy ustanou. Takže by se vlastně dalo říct, že tím pádem je zdravá. Prosím, že tím pádem má následky z toho předchozího postižení, pochopitelně pravděpodobně, ale nic dál by se nemělo odehrávat. Takže je to na dobré cestě. Ano, to je prostě léčba, ten enzym, který schází, to se všechno odehrává v játrech a když ten člověk má nová játra, kde ten enzym je, tak by to mělo být všechno v pořádku. No a my si tímto způsobem vlastně můžeme přesunout k tomu, jak probíhá léčba, nebo jakým způsobem se léčí ty choroby. Možná tím, že jich je velmi mnoho. Pane redaktore, chcete se ještě zeptat na něco k tomuto, nebo mohu pokračovat já? Myslím, že můžete, nenapadá mě teď nic dalšího. Protože vy jste vlastně tu otázku postavil tak, že je šance některé choroby vyléčit. Takže to je dobrá zpráva. Je taková možnost i u jiných těchto chorob? Tak asi nejlíp může léčit tu Wilsonovu nemoc, pokud ji diagnostikujeme včas. Máme možnosti pomoct i 10, 15, 20 let lidem s Parkinsonovou nemocí a u všech těch ostatních chorob můžeme se zabývat některýma příznakama. Jo? Umíme léčit depresi, umíme potlačit určitý typ mimovolních pohybů, ale nezastavíme, nespomalíme ten proces. V současné době ale u těch autozomálně dominantně dědičných neurodegenerativních onemocnění začínáme být schopni jako umlčovat
ty mutace. Jo, my tomu říkáme gene silencing, to znamená, že my zabráníme tomu mutovanému genu vyrábět ten špatný protein. To je teď ve studiích u té spinální muskulární atrofie, už se tím léčejí ty děti. Teď běží studie například na té Huntingtonově nemoci a to je něco, co vlastně je nejblíž tomu léčit tu příčinu. Ta mutace ubližuje a když já zalepím výrobu toho poškozeného proteinu z té mutace, tak bych teoreticky měl dosáhnout jako vymizení toho té příčiny. Ale ono to má svoje úskalí, protože hrát si na genetiku znamená hrát si trošku na Pána Boha. A tam můžeme se dozvědět, že za 10 let začnou nějaký šílený nepředpokládaný věci. Jo? Ale je to cesta, je to hlavní cesta u neurodegenerativních chorob dědičného rázu, která se teď začíná objevovat jako reálná naděje. Takže tam je potřeba vlastně cestou velké zodpovědnosti. To je ano, extra. Proto je ten výzkum tak strašně drahý, tak strašně složitý a trvá tak strašně dlouho. Víte, jedna molekula ze 100 zkoumaných se dostane až do lékárny. A trvá to 8 až 10 let a stojí to přes miliardu dolarů. A ta buněčná léčba, jestli dobře chápu, je možné použít třeba, řekněme, pupečníkovou krev jeden čas? Jo, mluvím o kmenových buňkách a o těchto věcech. Víte, kmenové buňky jsou strašně významný, důležitý téma, ale ještě je příliš brzo na to, abychom mohli jakoby to těm lidem poskytovat. Pokud někdo podává do krve v nějakých centrech v Číně, a bylo to i v Americe a tak, kmenové buňky s tím, že vyléčí nějakou nemoc, bohužel v současné době to jsou jenom podvodníci, šarlatáni a zloději. Tak to je velmi, velmi nebezpečné, protože si myslím, že řada lidí nebo řada center, nechci samozřejmě generalizovat, ale bohužel se vyskytují i případy těchto falešných léčitelů a podobně. To nejsou falešní léčitelé. To, no, ne léčitelé, to je špatné slovo. Já vím, co jste chtěla říct, ale výzkum, studie výzkumný v kmenových buňkách na různých nemocech i neurodegenerativního rázu běží a to je skvělý. Ale v současné době já nemohu nabídnout někomu, toto je léčba, to je dokázaný, dejte mi 1/4 milionu a já vás vyléčím. Protože lidé, kteří jsou nemocní, speciálně takovými to chorobami, tak samozřejmě topící se i stébla chytá. Samozřejmě, to známe z toho mediálního problému amyotrofický laterální sklerózy, že jo, v České republice. To je vlastně ta choroba, na kterou zemřel náš bývalý premiér Stanislav Gross, ale trpěl tou chorobou i významný fyzik Stephen Hawking. Já mám takový pocit, že on nicméně se dožil poměrně vysokého věku. Jako, jakým způsobem je to možné? Ano. Zřejmě existují různé typy amyotrofické laterální sklerózy, z nich velmi vzácně některé probíhají dlouhodobě. Druhá otázka je, jestli skutečně měl amyotrofickou laterální sklerózu, ale všichni to tvrdí. Zřejmě měl nějaký specifický typ, který běží velmi pomaleji. Já sám jsem viděl jednu pacientku, která žila asi 11 let, což je většinou ty lidi umřou do 3 do 5 let. Posloucháte 21, posloucháte pořad internetového rádia Apollo. Posloucháte 21, kterou jsme tentokrát věnovali neurodegenerativním chorobám a se mnou ve studiu je pan profesor Jan Roth z neurologické kliniky první lékařské fakulty Karlovy univerzity. Já bych se chtěla, pane profesore, zeptat konkrétně na Parkinsonovu chorobu. Vy jste ji zmiňoval, že společně s Alzheimerovou chorobou je jednou z nejrozšířenějších chorob. Ano.
Zmiňoval jste také, že se o ní ví i z té historie, čili jsou nějaké písemné záznamy a tak dále. Víme k něm nějaké podrobnosti z té historie, protože vlastně ten název této choroby dal až londýnský lékař James Parkinson v roce 1817, ale určitě byla i předtím. Jak předtím nazývali? Někdy jsem četla třaslavá nemoc. Tak to nazval James Parkinson, shaking palsy, třaslavá obrna. Ale to až Šarkov, slavný francouzský neurolog, zpětně asi o 50 let později pojmenoval tu nemoc po tom londýnském lékaři. Ty popisy byly samozřejmě před Jamesem Parkinsonem, ale nebyly systémový nebo systematický. Objevovaly se třeba i v souvislostech s, já nevím, s uměním, jo, a určité typické projevy. To je u jiných chorob, například ta Huntingtonova nemoc, tam zřejmě někteří z takzvaných těch čarodějnických procesů a upalování byli nemocní různýma neurodegenerativními onemocněníma s psychiatrickýma příznakama. U té Parkinsonovy nemoci, ale tam opravdu z historického hlediska víme jenom, že vlastně ten první popis a víc zřejmě těch nemocí přišlo s průmyslovou revolucí. Jestli s tím souvisí nějaký exhaláty a tak, to úplně nevíme, ale je to možný. Je možné to předpokládat. Čili víc než genetika, tak je to předpokládáte spíš tu... Ne, u Parkinsonovy nemoci se v posledních 20 letech našla celá řada mutací, konkrétních genech, které způsobují u těch nositelů Parkinsonovu nemoc. Ona zřejmě není jedna Parkinsonova nemoc, tak, ale je celá řada Parkinsonových nemocí. Celá řada, čili u každého se projevuje vlastně jinak. Takže jsme stále ještě na začátku toho výzkumu. Jsme v průběhu toho výzkumu. Čili už ne na prahu, ale už jsme udělali krok někam. Jo. A nakolik ovlivňuje třeba projevy Parkinsonovy choroby strava? Nebo na druhou stranu, je možné, aby upravená strava pomohla oddálit ty projevy Parkinsonovy choroby? Ne. Strava ne. Strava ne. Alkohol. Kouření je v uvozovkách z hlediska statistického epidemiologického výzkumu ochranný faktor. Jo? Ale to není tím kouřením a jako to, je to oproštěno od těch samozřejmě od toho statistického bias, že ty lidi umřou ještě dřív třeba na karcinom plic. To je odfiltrovaný. Skutečně se zdá, že existuje nějaký mechanismus, který vychází statisticky jako ochranný faktor nebo snižující riziko, ale to, když už někdo má Parkinsona, tak mu to nepomůže začít kouřit, pochopitelně. Ne. A jak je na tom alkohol? Je alkohol, protože tam to zaznělo také vlastně v tom výčtu genetika a alkohol. Tak může alkohol způsobovat? Alkohol asi nespůsobuje. To ano, to samozřejmě od jaterní cirhózy a tak, ale vymyslíte i mozkový některé věci, tak, epilepsie a tak, ale u neurodegenerace zřejmě alkohol může hrát roli určitýho urychlovače nebo spouštěče, ale asi ne příčiny. Ne příčiny. A ještě se zeptám teď v souvislosti s covidem. Jak tato nemoc, jestli byly prokázány nějaké nebo zaregistrovány nějaké projevy této choroby nové, ano. Této virové, no, ano, v případě těchto neurogenerativních chorob. Protože já jsem někde četla, že u někoho s Parkinsonovou chorobou to vlastně vyvolalo ještě nějaké halucinace a nějaké ještě úplně jiné neobvyklé projevy. Halucinace u Parkinsonovy nemoci nejsou zas tak neobvyklé projevy v pozdních stádiích. A podívejte se na systematický výzkum, co se týče covidu versus takovéto choroby, o tom nic moc nevíme. Ale pochopitelně, že starší lidé oslabení chronickou nemocí, to je samozřejmě velký rizikový faktor. Víme o cukrovce, že je třeba velký rizikový faktor pro covid a nějaké další věci. U toho Parkinsona nebo jiných neurodegenerací, že by byla nějaká
specifická věc vůči covidu, asi ne, ale to jsou lidi ohrožení, to jsou staří lidé, lidé, kteří hůř dýchají, Parkinsonova nemoc omezuje pohyby bránice a dalších respiračních svalů, samozřejmě. A jak léčit Parkinsonovu nemoc? Tak vím, že jsou léky. Je to ta levodopa a další léky, která nahrazuje ten dopamin, který chybí v těch přenosech. Je možné k těm lékům nebo zároveň s těmi léky ještě nějaká alternativní medicína? Pomáhá to? Já bych nejdřív pojmenoval to s tou levodopou, jak jste zmínila. V určitý části mozku se vyrábí, my tomu říkáme transmitter, to znamená přenašeč, neurochemický přenašeč v uvozovkách informací, dopamin. Ten se není v dostatečné množství, protože ty buňky, které ho vyrábějí, z neznámých důvodů u pacientů s Parkinsonovou nemocí odumírají, takže je méně a méně toho dopamínu. To mozek nějak dokáže nějakou dobu sám kompenzovat, ale pak už to nejde a přijde to zpomalení, ta stuhlost, ta rigidita, ty pohyby špatný, ten třes. A levodopa je stavební kámen, z kterého si mozek sám ten dopamin vyrobí. Jo? Ale za pomocí určitého enzymu, který se taky nachází v těch buňkách, které odumírají. Takže to skvěle funguje prvních 5, 8, 10 let a pak jsou určitý problémy. Existují ještě nějaké jiné léky, které my říkáme agonisté dopamínu, nebo léky, které dokážou zablokovat rozpad toho dopamínu. A máme ale v posledních 25 letech fascinující techniku hluboké mozkové stimulace, která u některých lidí je prostě, já tomu říkám fenomén Lazarova lože, vstaň, vezmi lože své a jdi, to je neuvěřitelné, co vidíte. A pak to je operační, složitá technika, ale která už se dělá mnoho let a musíte velmi pečlivě vybrat pacienta, protože ho můžete i poškodit, když vyberete špatně. Je to riziková. A pak existují ještě další takové ty pumpové systémy, které třeba přímo přes stěnu břišní hadičkou do tenkého střeva zavádějí pomalu, kontinuálně pumpou, ten lék, to může taky velmi stabilizovat, nebo existuje i podkožní pumpa s nějakým lékem, který může pomoct. Tak a to jsou ty, které provádí lékaři. Může léčitel nějakým způsobem pomoct? Na to jste pomoct? Se ptala. Víte, já alternativní medicína, nebo je to víc takový jako šarlatánství? Těžko říct. Ne, takhle bych se o tom nechtěl bavit. Já jsem samozřejmě vychovaný jako biologickým vzděláním lékař, ale já nejsem z těch lékařů, kteří popírají význam různých alternativních věcí, kromě zřejmých podvodů. Ten Parkinson je hodně taková psychosomatická záležitost. To ne. Ne? Není? Ne. Samozřejmě mají psychosomatické problémy, ale to není příčina nebo něco zásadního. Tak jsem neměla říkat příčinu, tak ještě se zeptám jinak, jestli třeba nějaké meditace a nějaké yoga a takový jako a to pohyby. Duchovno kombinováno s pohybem, jestli to pomáhá. Teď jste zmínila velmi důležitou věc. Nejenom to, že když někdo má Parkinsonovu nemoc, že je zásadní cvičení a pohyb, ale zdá se, že pravidelná pohybová aktivita v průběhu života snižuje riziko Parkinsonovy nemoci ve starším věku a existuje tuším jednu studii, že jako hluboký duchovní život je taky protektivním faktorem, mírným protektivním u Parkinsona a u Alzheimera. Existuje několik málo studií, ale to jsem teď nečetl systematicky. Ale a pomohou bylinky třeba? Co taková kurkuma s černým pepřem nebo konopí? Ano, tak to jsem čekal samozřejmě, že se mi zeptáte na trávu. Existovaly studie, které prokazovaly příznivý efekt, ale to byly takzvané otevřené studie. Když se udělala ta dvojitě zaslepená studie, kdy ani lékař, ani pacient neví, co užívají, tak se ukázalo, že to nemá význam. Ale existuje placebo efekt a samozřejmě ať je to placebo efekt nebo biologický efekt, důležitý přece je, že to pomáhá. Jo? Takže já celá řada mých pacientů užívá trávu, marihuanu a já s tím nemám žádný problém. Ale
Mělo by to být nějakým způsobem řízeno, že jo? No tak my to řídit nemůžeme, protože to oficiálně nemůžeme doporučit, ale existují jasný, přesný instrukce. Dobře, tak posloucháte Radio Aplaus 21. Jedenadvacátá. 21. století. Profesor Jan Roth a redaktor Pavel Polcar jsou hosty dnešního pořadu 21. internetového rádia Aplaus. A dnešní téma jsme zasvětili neurodegenerativním chorobám. A já se ještě zeptám, těch dotazů je hodně a čas už nás tlačí. Tak, pane profesore, kde jsou centra v České republice, která se specializují na výzkum neurodegenerativních chorob a potažmo třeba Parkinsonovy nemoci? Tak, Parkinsonova nemoc patří do skupiny takzvaných extrapyramidových onemocnění chorob bazálních ganglí. A v České republice jsou takové tři velké centra, která se zabývají nejenom fundovaným klinickým sledováním, léčbou, ale i klinickým výzkumem. A to je naše centrum, Brněnské centrum u svaté Anny a Olomoucké centrum. Říkáte-li naše, to znamená to pražské, protože vy jste z neurologické kliniky, první lékařské fakulty, Univerzity Karlovy a fakultní. Prostě jsou tři dobré centra v České republice. Tak, ve světě spolupracujete se světem, kde jsou ti největší odborníci na Parkinsonovu chorobu ve světě? Strašně slavná a skvělá klinika už 40-50 let udávající tón výzkumu chorob bazálních ganglí a Parkinsona speciálně, a to je Queen Square v Londýně. To jsou takoví naši guruové. A spolupracujete? Ano. Na několika tématech, včetně Parkinsonovy nemoci, jsme s nima měli nějakou spolupráci, ale je celá řada v Americe, jsou třeba Huntingtonova nemoc, spolupracujeme s Evropskou takovou sítí pro výzkum Huntingtonovy nemoci. Ohledně Wilsonovy nemoci jsme zapojeni v takzvaném Euro-Wilson společnosti. Jo, samozřejmě spolupracujeme v celou řadu. Měli jsme spolupráci s Hadassah University v Jeruzalému a tak dále. Tak já se ještě vrátím. Je možné těmto chorobám předcházet? No, zdá se, že pravidelný aktivní pohyb a dobrá spánková hygiena, dostatečný a kvalitní spánek je něco, co chrání do určité míry před neurodegenerací obecně. Tak a ještě další, poslední úplně dotaz. Tyto choroby, když se projeví a postupují potom, tak vlastně nepostihnou jenom toho samotného pacienta. No, stane se to vlastně nemocí, která zapojí celou rodinu. Samozřejmě. Jakou máte zkušenost vlastně? Je možné pomáhat? Jak si pomáhají vlastně tito lidé? Já vím, že jsou nějaká centra. Vy s některými spolupracujete? Ano, jsou pacientské společnosti. Parkinsonova nemoc, tu jsme zakládali asi se 30 nemocnými lidmi v roce 1994. Existuje společnost na pomoc při Huntingtonově nemoci, s kterou já a mý kolegové velmi úzce spolupracujeme. V posledních letech vznikla velmi aktivní společnost týkající se amyotrofické laterální sklerózy, takzvaná ALSA. A jsou i další. A to je pro nás zcela zásadní s nima spolupracovat. A oni mohou totiž taky dosáhnout společenským tlakem a tlakem na politiky a lobbingu, speciálně u pacientů s Parkinsonovou nemocí, tyto společnosti, oni jsou dvě vlastně, jsou strašně důležitý a my si ceníme toho, že s nimi spolupracujeme. Dostal do ruky časopis Parkinson, společnosti Parkinson, a já jsem se obrátila na paní Zdislavu Freund, která je redaktorkou časopisu a vlastně jsem a předsedkyní společnosti. Předsedkyní, ano.
A já jsem ji trošičku vyspovídala, takže ještě na závěr si pustíme to. Paní Freund, já bych se vás ráda zeptala. Společnost Parkinson existuje už 25 let. Co všechno nabízí? Je to hodně, co naše organizace pacientům a jejich blízkým nabízí. Především informace o léčbě a péči o nemocné, skupinová cvičení podpořená dotací Ministerstva zdravotnictví České republiky a další akce, které si organizují kluby po celé republice. Teď jich je asi 18. Co všechno organizují kluby? Nejdůležitější aktivitou klubu je skupinové cvičení, protože nejdůležitější je pro pacienta zachovat rozsah pohybu a taky sociální aktivity. Další důležitou aktivitou naší organizace je osvěta veřejnosti, aby se povědomí o této nemoci rozšířilo a na pacienty nebylo pohlíženo jako na dementní osoby. Součástí naší aktivity je i členství v Evropské asociaci Parkinsonovy nemoci, která vyhlásila 11. duben Světovým dnem Parkinsonovy nemoci. Naše organizace se k této kampani připojuje celospolečenskou akcí Výstup nahoru žít. Její 13. ročník se nemohl letos uskutečnit kvůli virové epidemii. Pilířem našich aktivit je časopis Parkinson, vydávaný 3x ročně již mnoho let. Poslední číslo bylo jubilejní 60. ve přerušované řadě. Samozřejmostí je i webová prezentace. Tak to byla paní Zdislava Freund, redaktorka časopisu Společnost Parkinson a zároveň předsedkyní společnosti Parkinson. A já bych už ráda uzavřela toto téma, protože náš čas se chýlí ke konci, takže já bych chtěla poděkovat panu profesorovi Janu Rautovi z Neurologické kliniky první lékařské fakulty. Ještě vám dám poslední příležitost. Chcete něco sdělit našim posluchačům? Ohledně neurodegenerativních chorob, aby se jich nebáli třeba. No, já se jich bojím. Tohle to zrovna říct nedokážu, ale chtěl bych asi říct, aby zachovali naději a trpělivost, protože na této problematice se pracuje. Je to jedna z nejdůležitějších témat lidstva a spousta základního výzkumu a farmakologických výzkumů se snaží najít nové léky. To znamená, chce to naději a trpělivost. Bohužel trpělivost. Já vám, pane profesore, moc děkuji za váš čas a za odpovědi na spoustu otázek. Já bych měla i celou řadu. Já předpokládám, možná se k tomuto tématu příště ještě znova zase vrátíme a stále bude o čem mluvit. Takže já vám děkuji za váš čas a za spolupráci v pořadu 21. Děkuji za pozvání. A teď už bych předala slovo redaktoru Pavlu Polcarovi. Pane redaktore, můžete nám představit příští vydání časopisu, kdy vyjde, jaké budou zajímavé články a hlavně jaké bude příští téma měsíce? Tak příští číslo vychází 17. června a je to už červencový díl a hlavní téma měsíce představí kolegyně redaktorka Dagmar Garciová a bude posluchačům vyprávět o opicích. Konkrétně se bude jednat o evoluci, genetiku a hrozbu vyhubení. Takže obrátíme list a přesuneme se na zoologii v příštím vydání pořadu 21. Tak já vám, našim hostům, velmi děkuji za vaši účast pořadu. Děkuji také všem posluchačům Rádia Aplaus. Přeji vám hezký večer, mějte se pěkně a příště zase naschledanou u vysílání 21. Rádia Aplaus. Loučí se s vámi Ilona Včalová. Naschledanou. Jedna dvacítka. Dvacáté první století.